Dobrý den, opět je tu vysílání kabelového informačního servisu Hlinsko a s ním úvodní zpravodajský blok. Vedení města Hlinska uspořádalo ve čtvrtek 14. března od 15 hodin setkání s představiteli podnikatelského sektoru v oblasti cestovního ruchu na Hlinecku. Jednání se uskutečnilo ve velké zasedací místnosti budovy radnice na Poděbradově náměstí. Setkání se uskutečnilo ve spolupráci s Turistickým informačním centrem Hlinsko, Krajskou hospodářskou komorou a Úřadem práce České republiky. Schůzka s podnikateli není první. Už v lednu se vedení města setkalo se zástupci největších firem ve městě a okolí. V únoru pak pozvalo ke společnému zasedání menší podnikatele a živnostníky a tato třetí schůzka s představiteli turistického ruchu byla poslední z trojice oficiálních jednání Hlinecké radnice na podporu podnikatelského života v Hlinsku. Hlinecké radnici jde o to, aby byla společně nalezena cesta, jak zlepšit vzájemnou komunikaci a podnikatelskou atmosféru ve městě. Čtvrtečního jednání, které začínalo v 15 hodin, se zúčastnili samozřejmě představitelé města, hospodářské komory a úřadu práce, ale hlavně hlinečtí podnikatelé v oblasti ubytování, stravování, volnočasových aktivit, kultury a sportu. Jednání vedla manažerka turistického ruchu pro Městský úřad Hlinsko Martina Kesnerová, která přítomné seznámila například s možnostmi bezplatného vzdělávání subjektů v projektu České centrály cestovního ruchu Czech Tourism. Jedním z problémů, který přítomní definovali, byl fakt, že návštěvník se v Hlinsku dlouho nezdrží. Tomu by měla na pomoci tzv. Hlinecká karta, která nabídne propojení služeb na Hlinecku, vstupy zdarma, slevy a další výhody. Ve středu 13. března se na Hlinecké radnici uskutečnilo oficiální přivítání prvního narozeného miminka roku 2013. Starostka města Magda Křivanová spolu se svojí sekretářkou Soňou Pospíšilovou přivítali ve starostčině kanceláři prvního hlineckého občánka spolu s jeho rodiči. Prvním hlineckým miminkem tohoto roku je chlapeček Marek Žďánský, který se narodil hned 1. ledna 2013 v 10.43 v Chrudimské nemocnici. Doma na něho již čekala 1,5letá sestřička Melánie. Maminka Monika Žďánská a tatínek Marek Žďánský obdrželi od starostky květiny a dárek a pro malého chlapce plyšového medvídka. Poté ještě se starostkou v kanceláři poseděli u neformálního rozhovoru. V minulém týdnu začalo rozsáhlé kácení na Hlineckém hřbitově a hlavně v přilehlé ulici Hřbitovní. Přestárlé lípy, které nebyly po celá desetiletí dostatečně udržovány, nyní projdou radikálním řezem a nebo budou úplně odstraněny. Prořezání se týká především území hřbitova, kde bude pokáceno pouze několik označených stromů a ostatní projdou ozdravným řezem. Co se ulice Hřbitovní týče, zde půjdou k zemi všechny vzrostlé stromy po obou stranách ulice. Přilehlá strana ke hřbitovní zdi již znovu osázena nebude. Na straně protější však vznikne alej nová z mladých vysazených stromků speciální odrůdy buku, vhodné do městského prostředí. Také na hřbitově bude zeleň doplněna. Práce na prořezávání hřbitovních stromů nyní přerušilo nepříznivé počasí a tak se v okolí hřbitova momentálně tyčí pouhá torza statných lip. Cena pro obyčejné lidi, kteří dělají neobyčejné věci, křesadlo se udělovala v pátek odpoledne v Hlinsku. Toto ocenění patří dobrovolníkům, které může nominovat organizace i jednotlivci, aby tak vyjádřili vděk za nezištnou práci, kterou dobrovolník vykonává. Udělování ocenění křesadlo se uskutečnilo v pátek 15. března v sále Městského muzea Hlinsko. Slavnostní předávání ocenění dobrovolníků regionu Hlinsko začalo v 16 hodin. Jak uvedl Chrudimský deník, cena křesadlo se předává na mnoha místech republiky. Občanské sdružení Hestia je duchovním otcem myšlenky křesadla, jehož předávání v Hlinsku zaštiťuje dobrovolnické centrum pro region Hlinsko Fokus Vysočina. Sál Městského muzea v Hlinsku zaplnili diváci i nominovaní dobrovolníci, kterých oproti minulým ročníkům opět přibylo. Letos jich bylo navrhnuto 10. Odpoledním programem provázel René Nekuda, který představil všechny nominované. K přítomným promluvil a nejen nominovaným za jejich práci poděkoval Pavel Šotola, člen Rady Pardubického kraje, zodpovědný za sociální věci a neziskový sektor. První křesadlo si odnesla Marcela Boháčová, která pomáhá v Centru denních služeb Motýl. Druhé dostala Jitka Pešková za pomoc v Hlineckém centru Jana 23. Tím však seznam oceněných nekončil, neboť se porota pro letošek rozhodla udělit ještě dvě zvláštní ceny města. Ty si převzali Drahomíra Brichtová, jež pomáhá v místním domě seniorů Drachtínka,
a Helena Vašková z klubu seniorů Hlinsko. Porota se tak rozhodla vzhledem k tomu, že loňský rok byl Evropským rokem aktivního stárnutí a tak chtěla udělit zvláštní cenu města za činnost seniorek. Podle vedoucí hlineckého střediska Fokusu Vysočina Michaly Růžičkové počet dobrovolníků nestagnuje. Hovoří proto i čísla, když na desetitisícové město Hlinsko připadá 60 dobrovolníků, které dobrovolnické centrum zaštiťuje. V hlineckém multifunkčním centru se v minulém týdnu uskutečnil koncert oblíbených písničkářů Bratrů Nedvědů. Jejich příznivci se ve zdejším sále sešli v pátek 15. března od 19 hodin. Jan a František Nedvědovi mají za sebou mnoho úspěšných let a pěknou řádku dnes již lidových písniček. Prošli si společně skupinou Toronto, následně přejmenované na Brontosaury. Jejich otisky najdeme i ve Spiritual Quintetu. Avšak mezi lety 1997 a 2007 vystupovali oba bratři samostatně. V letošním roce uvítala početná skupina jejich fanoušků zprávu, že po dlouhých 15 letech přichází bratrská dvojice s novým albem. V Hlinsku se naposledy objevilo jméno Nedvěd v roce 2004, kdy v hlinecké Orlovně vystoupil Jan se skupinou příbuzní. Nyní se fanoušci bratří Nedvědových mohli těšit na společné vystoupení této legendární stálice českého folkového, country a trampského stylu, neboť bratři František a Jan Nedvědovi spolu vystoupili v divadelním sále hlineckého multifunkčního centra. Koncert se odehrál v pátek 15. března od 19 hodin. Pohodový hudební večer nabídl posluchačům písničky jako Stánky, Valčíček a mnoho dalších v podání tohoto populárního bratrského dua. Na ukázky z pátečního koncertu bratrů Nedvědových a jejich kapely se můžete podívat v aktuálním kaleidoskopu pro tento týden. Již se stalo ve městě Hlinsku tradicí, že příchod jara zde ohlašuje lidový obyčej vynášení smrtky. Znovu obnovení tohoto tradičního zvyku našich předků se každoročně ujímá Hlinecký dům dětí a mládeže ve spolupráci s místním dětským folklorním souborem Vysočánek. Vynášení smrtky se uskutečnilo v neděli 17. března, kdy ještě počasí na blížící se jaro poměrně vypadalo. Průvod vyrazil od multifunkčního centra po 15. hodině a namířil si to směrem do historické části města Hlinska Betléma. Vpředu průvodu šly krojované děti z Vysočánku, nesoucí slaměnou postavu smrtky znázorňující ustupující zimní období. Za zpěvu a tradičních pořekadel se průvod v doprovodu mnohých přihlížejících dostal až do Betléma, kde se konala symbolická obchůzka jednotlivých roubených stavení. Poté se všichni zúčastnění shromáždili na nábřeží před Orlovnou, kde byla postava smrtky zapálena a následně vhozena do řeky Chrudimky. Na obou březích řeky tomuto přihlížely početné skupinky diváků, kterým děti z Vysočánku na závěr ještě krátce zatančili a zaspívali. Ačkoliv tomu aktuální počasí vůbec nenasvědčuje, přichází jaro. K té příležitosti uspořádala základní škola Reslova jarní výstavu, která sklízela velkou pozornost veřejnosti již v předešlých letech. Na samotné výstavě se podíleli žáci všech ročníků i pedagogický personál školy. Společně všichni v tělocvičně základní školy Reslova vytvořili pozoruhodnou instalaci velikonočních a jarních dekorací. Jindy prázdný prostor tělocvičny nyní překypuje tvary a hlavně barvami, mezi kterými jednoznačně převládají žluté a zelené odstíny, tedy barvy jara, které venku zatím postrádáme. Škola tedy všechny zve k návštěvě a k příjemnému naladění se a načerpání trochu energie, tepla a jarní pohody. Jarní výstava se koná po celý tento pracovní týden, tedy od pondělí 18. do pátku 22. března. Tak neváhejte a nechte se inspirovat novými nápady, jak vnést trochu sluníčka i k vám domů, i když venku to zrovna na brzký příchod jara nevypadá. Otevírací doba výstavy je denně od 8 do 17 hodin, v pátek pak pouze od 8 do 12 hodin. V sobotu 16. března v odpoledních hodinách uspořádal sbor dobrovolných hasičů Hlinsko již tradiční dětský maškarní karneval, který se konal v sále místní Orlovny. Karneval pro děti začínal ve 14 hodin odpoledne. Dětského karnevalu se zúčastnilo velké množství masek v doprovodu rodičů či prarodičů. Dle ohlasů z řad dětí i jejich doprovodu se karneval velmi vydařil. V programu čekala na děti veselá zábava, hudba, tanec, soutěže a například vystoupení dvojice zkušených žonglérů, kteří poté nechali děti vše si také vyzkoušet. Nemohla chybět samozřejmě ani soutěž o nejlepší masku v sále.
Děti, které se sobotního karnevalu zúčastnily, byly nadmíru spokojené, neboť žádné z odlomny neodešlo bez nějaké té ceny nebo alespoň sladkosti. Za to by chtěli pořadatelé z řad hlineckých dobrovolných hasičů poděkovat všem sponzorům, kteří tuto akci podpořili. Další z akcí, kterou sbor dobrovolných hasičů Hlinsko uspořádal v ten samý den, tedy v sobotu 16. března, byl jarní hasičský bál. Konal se rovněž v prostorách hlinecké orlovny. Začátek byl naplánován na 7:30 večerní, ale zábava se naplno rozjela až v pozdějších hodinách. Ještě předtím byl bál zahájen vystoupením tanečníků TKG Hlinsko, po kterém nastoupila taneční skupina Holetínské trnky, která svým originálním vystoupením rozjela zábavu tak, že tato za hudebního doprovodu skupiny Quattro pokračovala až do ranních hodin a byla přerušena pouze půlnočním losováním o hodnotné ceny, jež do tomboly věnovali místní sponzoři. Sbor dobrovolných hasičů Hlinsko by tímto chtěl poděkovat všem, kteří se na těchto akcích podíleli a podpořili je. Na řadě je sport. V neděli 17. března bylo na programu další kolo volejbalového krajského přeboru mužů. Na domácí palubovce hlinečtí přivítali družstvo České Třebové A, kterému patřilo v tabulce 4. místo. Do prvního zápasu nastoupila po dlouhé době kompletní sestava až na Ondru Dvořáčka. Sestava Hlinska tedy Půža, Málek na smeči, Kol, Bořil na bloku, Hudík na nahrávce, na univerzálu Jirmásek a libero Procházka. První set se odehrál v jasné režii domácích hráčů, kteří jednoznačně zvítězili. Ve druhém a třetím setu zvítězili domácí až v koncovce nejtěsnějším možným rozdílem a první zápas tak skončil 3-0. Druhý zápas začínal po lehčím obědě a na straně domácích došlo ke dvou změnám. Na nahrávce se představil Aleš Veselý a Málek si společně s Procházkou vyměnili herní pozici. První dva sety byly pro domácí již jednoznačnou záležitostí. Třetí set se opět dostal do vyrovnané koncovky, kterou nakonec získali domácí ve svůj prospěch. Hlinečtí si tak připsali i druhou výhru v poměru 3-0. Příští víkend zajíždí domácí na poslední zápas do Pardubic. Bez ohledu na výsledek tohoto zápasu Hlinsko obsadí vynikající třetí pozici. Volejbalisté Hlinska děkují všem fanouškům za podporu v této sezóně. Příprava talentované mládeže v oddíle karate Hlinsko se rozjíždí naplno. Do Hlinska přijel dne 3. března jeden z nejúspěšnějších reprezentantů České republiky v karate, Jindřich Pilman, aby se podělil o své zkušenosti ze závodů. Jak uvedl Miloslav Zdražil, vedoucí oddílu karate Hlinsko, Jindřich Pilman s mladými karatisty probíral nejdůležitější katy, a to žákovské a pak i několik mistrovských. Úspěšného českého karatistu, který se do Hlinska přijel podělit o své zkušenosti, na fotografiích poznáte podle lvíčka na kimonu. Ze zpráv je to pro tento týden vše. Naschledanou.